tu se mnou. Bartík. A? Ivory! A jsme u koho? U mě! Ano, a... Jak se mi pohled? Nevím. A mě bolí píc. Já to mě nenapadlo. Jak mi to dal daleko. Počkej, Hej, pozor, daj toto, pozor. Zadej se na to. Ne, nehraj. I'm sexy and the crowd. Hej, my jsme pili aj pivo. Pivo. Ty jsi bradavky. Mě jste tu nenehali. Pozor. Chod to natočit, čo kúkate. Já si jim vyhoniť. Čaute. Počkej, koľko je? Já musím už říct zase. Na ping-pong. 4,19. Ale asi budem muset jít na ping-pong. Sorry chlapci, ale asi půjdeme dneska. Asi keď prídem, asi jo. Půjdem von, chlapče. Ale- Nehám si tu kola bez školky, Ivo? Ne. A já? Že chod na to. No tam. To je chuj. Proč jdeš pomaly? No čau. Pojďte za mnou, pojďte. Skáče, Nechcete něco vidět? Chcete něco vidět? Vítka, Ivo, pojď se být jako včera. Zatvor. A Aj my- včera to bylo úplně brutální. Ale my jsme se už byli s To bylo Ivom. úplně Ale ne, ty to musíš jít sem. brutál. Já vím. To je brutál, ty vole. Počkej. Dajme ho na. Hej, ty se hraj Skyrim. Ne, pridám se. Pridáme se. Já to urobím, jdeš. Pridám se. Nějak, počkej. Tak to dobré bude. Dobré? Myslíš, že to dobré můžete vidět? Pojďte na posel, pojď se být. Pojď hore. 3, 4. Jo. Jsem v pohodě. Jo, moja sánka tu počula. Shit. What the fuck? Daj ho dole, vole. Žádné výtky. Kapno. Jemu. Zakrývá tam. Nevadí. Ten debil, kurva, to bude točit. Kolik místa, teď nás tam zubí. Aha, je to tam. On se nevymkni, Ivo. Nastav Počkej, to. my jdeme že k němu? No, on se vymkne, debil, on si to zapne kluče. Fakt. Ještě začneme, dobré. Koľko? Shit, ty na něho, pojď na něho. Ivo je zlý už. Ivo, tu stoličku jako včera, pojď. Já na něho mám plán. Tato stolička se nepoužívá. Úplně na takéto situaci. Já jsem mu jako napalil. Shit. Na něho, není možné. Toto jsou kokoti světa. Na jeho gumách. Na něho. Tydli. Na něho. Jo, škrtíš. Jo. No to vole. Shit.
Ty kakas! Oh shit! Necítim si ucho, něco tu. Ani ja. Dobre. Takový je bol. Ani nepočujem. To je do ucho, že? Ne, už ne. Shit. Kokos, ja musím niečo zdomiť. Musíš na ping-pong. Tak ja si zároveň Skyrim. Počkaj, tak teraz ukončím. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like. Pokiaľ sa vám video nepáčilo, dajte dislike. Bartov kanál bude v popisku videa, takže lúči sa s vami Five a Barto a Ivej Henton, neviem. Takže čaute!